I tentokrát to Wheelie Wings Club nebudou mít lehké. Za chvíli začíná test z metamorfosymbiozy. Poslední misí krásných Wheelie je objevit konečnou sílu pohádkových zvířat. Magická zvířata mají nadpřirozené schopnosti, nezbytné pro rovnováhu vesmíru. Cestu k hledání jim však bude komplikovat všemožné zlo. Wings, za cíli! Sleduj Wings Club na Tuty každé pondělí od 17 hodin.